Takže dámy a pánové, minule jsem prohrál a samozřejmě čeká trest a takový trochu ponížení. Takže jelikož je teďka 10 hodin dopoledne a gentleman před obědem nepije, tak nemůžeme dělat žádný opilecký záležitosti, ale mám tady heliový balonek, protože proč ne? A zaspívám vám naší krásnou hymnu, sice ne celou, jenom refren, ale tak to asi přežijete, tak jdem na to, jo? Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Doufám, že jste si to užili. A teď jdeme na další díl úžasné série Facky a fazole. Všichni rváčky a všechny rváčky, nepozor, padá liška. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přišli s dalším dílem. Facky a fazole. Slaps and Beans, s kým? S tebou. No, já jsem myslel, že s Barem, Spencerem. A Terencem Helen. Super, a my jdeme co? My jdeme na další misi. Jdeme pokračovat, protože po minulém úspěšném díle a dlouhé pauze, to už klidně zapni. A já toto jakoby budu mluvit. Dobře. Že po dlouhé pauze a úspěšném díle. Hele, tohle je lehký. Jumpujem, musíme přeskakovat. Ne, já se tomu vyhejbám, ale občas si skočím, když... Já si skočím, protože si chci skočit, já chci být první v cíli, víš? Aha, ty jsi vždycky jako rychlej. Jo. Hele, ale jestli pojede vlak, tak jsme v háji. Ale my doháníme vlak, to je ten for. A už jsme v háji. Hele, ty jsi tam fakt dojel. Já jsem tam, a co budeš dělat? Já jdu po žemlí. Jo, takhle. Línej. Jinak jsme zjistili. Jako díky taky některým divákům, kteří nám poslali třeba příčurku. Příčurku? Příčurku o tom, jaký jsou komba. A Marku, nebezpečí! No, aha, jak jsem to dostal? Já jsem myslel, ne, pojď že trochu, pauznu, ať to tam vidím. No trochu. Dobře, já jsem ty jade. No ne, Marku, ne, ať diváci vidějí. Nebezpečí, počkej, co je to? Benčko, co je to napravo? No to jsem zmáčka, on se bránil té fatce, co proti němu šla. Asi jim mluvně trám. Ty si dostal, ale pořádej. Pořádej, čoudec. Tak... Teda, Marku, měl bys si trochu zamakat. Jinak doufám, že se vám líbilo Jirku v trest a budeme rádi, když tam... No, co mám dělat, držet ho? Ne, nemusíš jenom zmáčknout jednou. Budeme rádi, když nám klidně napíšete, jako, co od nás chcete zase. Proto je samozřejmě jedem na skóre, jak vidíte, jo. Pořád vidíte, kdo je lepší. No já jsem lepší. Mačka zbytečný. O, jako to sundalo týka. Hegy tam zůstal! No, tam zůstal, to jsou body, to jsou promarněný body. Doufám, že přišel tady s tou další várkou. Pojď. Nafackovat! To je takový dnešní vrcholný komentář dnešního videa. No jak jste se dámy a pánové měli? Jak jste užili koronu a takovýhle tyhle srandy, co se tak jako děli ve světě? Vždyť já ho radši znásilňuju. To nám určitě napište, kromě toho, jak... Máš zase o 5000 navíc, jak je to možný prostě? Můžeš mi to vysvětlit? Jako jsem, jseš větší lama než já. Jsem prostě lepší. Teď si třeba dal za 1600 a já za 400. No, vidíš, tím hledávám hrozně málo. Kámo, teď jsem to, tyjo, mě jestli to trefí, tak ale umřu, je ti to jasný. Já bych docela potřeboval, abych... Aby někdo ztratil pivo. Aby někdo ztratil pivo, ale nevím, jestli někdo tady chodí jako... Kámo, tak ten co dostal za kombo? Jak dostal od tebe tu facku? Teď jsi mě vyhrál ty zmetku. A ty jsi mě úplně nahrál. Šerif. To bude... Má hvězdu. No to je šerif, to je skvělý, ale... Máš dost počítení a má divnou hlavu, nebo čepici, nebo nevím ne, co. To jsou vlasy ty. No to je jedno. Ty jsi vůbec nevěděl, Spencerovky nebo co? To je takový ten typický, který dostane strašně na kotlíno teďka. Máte to spočítaný, vzdejte se. Jmenem zákona! Ne, tak rychle. Já jsem slyšel, no tak rychle, jako aby to mělo za sebou, jsem myslel. Tak co bude? Šup. Chlapi, palte. Oni budou střílet, ponad? Připr. Tady už by bylo nějaký jídlo, ne? Se vezmu židlu. Trefil ses? Tobě je dozad asi tak. Seber ho. A zahoď ho. Ne, seber ho. A zahoď ho. Promiňte, šéfe. My jsme tvůj šéf. Ještě žiješ? Ještě žiju. Mám víc bodů. Kámo, tak to ne. Jo! Ne, ty,
Ty jsi takový jajzl, to jinak říct nejde prostě. Mimo! Oh, díky bohu za to. Mlesko. Mlesko. Počkej. Na facku. Ne, Marku! Ne, prostě, já teďka musím zapnout try hard. Ne, Marku! Protože já nevím, co bude příště, jako my rozhodně bysme... Co to je? Bomba! Tak ji po něm hoď! To je super, kam jsi to hodil ty? Já nevím, já jsem se bál, že mi to boukne v ruce, že jo? A jako máme jít ven, nebo kam máme jít? Oni tam asi ještě, no, oni tam ještě byli totiž. Aha. Já jsem tam jednou projel a jako tak, hele, kudy jsme vylezli zase nahoru. No asi to s nějakým žebříkem, ne, to je jasný. Hele, důležitý je, o, střílet se bude, hele, v tom už jsme profíci. No, já jsem v tom profík, protože... Hlavně si nespleť, kdo seš ty. Já jsem červený. No, teď. Mě to nestřílí. To je asi mačka. Aha, mačkám blbý tlačítko, dobrý, už to chápu. Ale jen jsem našel spoušť, ne, tak jsem to tam vysolil. Lidi, jinak jsme fakt rádi, že jako za ty ohlasy na ten minulý díl, jako. My vám prostě musíme fakt poděkovat, protože jste úplně skvělí. Jsem tam dřív. No a? Já teďka... Ohle, není to jídelní bus. Jak si Tágo, kámo, že půjde zvednout Tágo. Jo! To je skvělý. Já tu ružeru. Můžu ho hodit? Jo, můžu. Dem. Ho! No tak, Marku! Já jsem to zmáčknul tak nějak intuitivně už. Jak jsme se netrpili ani jeden. Je vidět, že už jsme fakt profíci v téhle hře, prostě, že se posouváme dál. Ach jo. Pojď, máte něco? Já chci už potom tom, potom Týpkovi. No, tak ho dodělej už. Dobře, nech! Marku, teď jsi ho vyžral, ty zmetku. Vyžral, ale tak tobě to hrozně dlouho trvalo. Ale tak... to není pravda. Co jsem měl dělat? Jo, konečně jídelní vůz! Kámo, já jsem se zasek za stolem. Jak jsem jim tu přestěhoval nábytek. Kámo, teď jsem tam prostě jsem vzal židle a zahodil se je prostě úplně opačným směrem, ne? Využijte tento víkend možnosti dopravy zdarma na váš nákup nad 15 000 korun. Vidíš, jak tam jsou zaparkovaný ty dvě židle? No tak to jste dobře přerovali. Takový kombo. Kámo, ty máš větší skóre, já jsem teďka hrozně jsem polevil, jak jsem si hrál s tím nábytkem. A teď musím zapnout tryhard mod, jinak já budu příště ten trestanej a ne ten, co bude trestanej. To by mi nevadilo vůbec. Já tam budu dřív. Budu stří, bez stří. Co to má? Gatling. Kulomet a ty TNTčka, ne, vedle. Prostě dostal všechny creepery, ne, vykraftil si TNTčka na nás a udělal si TNT kanon. To je zmetek. Zkuste tohle, OK, co máme dělat? Asi se schovávat, ne, zavisujeme. Asi se budu krýt. Dobrý. On střílí. My musíme hodit asi ten. My musíme hodit ten. A tak mu ho hoď zpátky. Já mu to chci ho... No tak. Ty jsi umřel. No ty taky. No ale já líp. No tak mu to tam hoď, ne, už. No i jsem mu tam hodil. No. Tak jsem musím dělat. No a teďka dostáváš, co? Teďka dostáváš. Wow. Čím se ty střílíš? A ty s tím hejbal jsi? Ne, nehejbal. To se hejbalo samo. A co máš dělat? Jo, X kam se skraješ. Úplně. Jaha. Shit. Ty jsi furt ty? No, já nestřílím. No to jsem furt já, teď bude házet zase ten. Teďko, to chci já. Já mu ho hodím. No tak se ale tref. Já se trefuju, podívej se, jak dostal. Ani neví. Já takhle schovám, ty jdu střílet já, ne zase ty? Jsi... Ne, teď jsem střelil já. A já jsem se trefil. Já jsem se taky trefil. Marku, neštvi mě. Tak, podívej se, už to tam má zpátky. Já ho střelím teďka. Aha, ty si musíš jako zmáčknout ten režim střelby. Aha, to jsem nevěděl. No, to já jsem věděl. No, tak ty jsi Jirko lepší prostě. No, já jsem lepší, tak mu to tam hoď, ale já chci svý body. Kámo, když za to nedostáváš body. Určitě jo. Kde on má nějaký životy? Jo, dole. Tak už je skoro mrtvej, ne? Jenom skoro, ale. No tak. Kámo, ty máš prostě větší skóre, tak co je? No a tak, jako, jak co je? Ypsilon jsem měl něco dělat. Střih! Jsme hotoví. Jak jsme hotoví? Nejsme hotoví. Je to jako natáčení. My jsme blbí. A podívej se, co mám těch útoků. Ale mám menší zranění. A máš menší skóre. Máš menší skóre. Oh yes!
Tak je, doufám, že mu napíšete teďka do komentářů, ať sežere třeba paletu banánu nebo něco takového, prostě nějaký hnus. Tak pokud se vám video líbilo, tak dejte like. A nebo nějakou smektu, nebo něco takového, aby vypil prostě. Jseš jak zlej. Ale pokud se vám video nelíbilo, tak nám samozřejmě dejte dislike a napište nám do komentářů, proč se vám to nelíbilo. Dejte odběr společně se zvonečkem pro... multiplatformní pruzení, protože je to co? Cool, sledujte Facebook, Instagram, Twitter, odkazy na máte dole v popisku. A ještě Discord, a zapomeň na Discord. Samozřejmě. Discord. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.